Why you still looking at me? Ahoj, vítám vás u recenze k filmu Sicario Day of the Soldado. Sicario Day of the Soldado je již druhým snímkem ze ságy Sicario. Příběh nás z velké části opět zavede na americko-mexické hranice a tentokrát se tady řeší to, že mexické kartely převádí teroristy do USA, kteří páchají v Americe bombové atentáty, no a proto je tedy vyslán opět speciální tým v čele s Mattem Graverem, kterého si zahrál výborný herec Josh Brolin, a opět mu asistuje tajemný Alejandro, kterého si zahrál Benicio del Toro. No a jejich úkol je tentokrát rozpoutat válku mezi mexickými kartely a chtějí toho dosáhnout tak, že unesou dceru jednou bosovi z jednoho kartelu, no a tu dceru chtějí vlastně jak kdyby převést na nepřátelské území jiného kartelu a pak je falešně informovat o tom, že jak kdyby ten kartel ji unesl, ale přitom to vlastně udělala ta jednotka kvůli tomu, aby rozpoutali právě válku mezi těmi kartely. Jenže v jednom bodě se to všechno pokazí a nastane tam velký zvrat a naruší to celou tu misi a dokonce se některé postavy vydají úplně jiným směrem, než původně zamýšleli. Jestli si vzpomínáte, tak v prvním díle byla ještě taková vedlejší příběhová linka a to byla ta, jak tam byl promítnut ten život zkorumpovaného policajta, co on dělá pro ten kartel, tak tady je něco podobného. Jeden kluk má bratrance, který právě dělá v tom kartelu a dá se říct, že on ho tam tak naláká, že si může prostě vydělat peníze dost slušný a mít se dobře. No a ten kluk na to samozřejmě kivne, tak se přidá taky k tomu kartelu, co právě se jako tvůrcům povedlo, tak to je to, jak právě tady tu vedlejší příběhovou linku s tím klukem úplně nádherně propojili s tím hlavním dějem. Já musím říct, že se mi to daleko víc líbilo než v tím prvním díle a u té jedné scény mě skoro vypadly oči z dílku. To jsem jako vážně nečekal. Úplně opravdu skvěle to propojili. Kdo film viděl, nebo až ho uvidí, tak 100% bude vědět hned, kterou scénu já myslím. Jak to tak bývá u pokračování, tak zrovna nedopadnou moc nejlíp a většinou ta jednička bývává lepší. Já takhle za sebe musím říct, že Sicario Day of the Soldado je pro mě asi jedno z nejlepších pokračování, co jsem viděl. Já jsem mekám před celým štábem, který je obměněný, jenom scénárista zůstal. Jedničku i dvojku má na starost Taylor Sheridan, který opět napsal opravdu skvělý scénář. Režie se tentokrát neujal Denis Villeneuve, ale Stefano Solima. Od Stefana jsem teda viděl jenom Suburu, což je mafiánský snímek z italského prostředí, ale tak je to opravdu skvěle natočený. Za kameru se nepostavil Roger Deakins, ale Darius Volsky. Hudbu tentokrát už nesložil bohužel zesnulý Johan Johansson, ale jeho krajanka Hildur, a teď se fakt na mě nezlobte, ale to její příjmení si opravdu netroufnu ani vyslovit, tak vám ho tady někam napíšu. Opravdu se jim povedlo vytvořit skvělý pokračování, který je podle mě ještě lepší než první díl. Co se týče hereckých výkonů, Matt Grave, kterého si zahrál Josh Brolin, tak svou roli zahrál opravdu úžasně. A pořád je to ten týpek, který vede ten svůj tým a chce splnit tu misi za každou cenu. Tajemný Alejandro, kterého si zahrál Benicio del Toro, tak líbilo se mi, že tady se o něm dozvíme ještě víc informací než v tom prvním díle a jsme více seznámeni s tou jeho minulostí. Koho ale musím naprosto vychválit do nebes, tak to je Isabella Moner, která si právě zahrála tu unesenou dceru a tu svoji roli zahrála opravdu brilantně. Podle mě v brzké době budeme o té holce slýchat velice často. Bylo tam opravdu perfektně promítnuto, co ona musí jako denně snášet a jaký to vlastně je být dcera někoho, koho jako opravdu nechcete nasrat. Tam hlavně byl ten úvodní, taková ta seznamovačka, kdo ona je a kam chodí do školy a tak.
tak ta scéna celá, nebo ta část toho filmu byla opravdu úžasná. Když už jsme tedy u těch scén, tak pro mě jich tam bylo opravdu hodně, které se mě vryly do paměti. Ať už skoro hned na začátku scéna v obchoďáku, nebo scéna, kdy z Brolinovy jednotky se odtrhnou dvě postavy, nebudu zmiňovat který, abych vás zbytečně nespoileroval. A oni ty dvě postavy si musí dostat z bodu A do bodu B. A na té trase narazí na dům, kde žije hluchoněmá rodina. A otec té rodiny ví, kdo ty dvě postavy jsou, nebo hlavně ta jedna. A i přesto jim nabídne tu pomoc, ten nocleh a to jídlo, což mě jako takhle opravdu zahřálo u srdce. Jaká ale scéna pro mě byla naprosto neuvěřitelná, tak se to týká, jak jsem na začátku zmiňoval, že ten kluk má bratrance v tým kartelu, tak v té scéně ten kluk má nasednout do jednoho auta a to auto ho má zavést na nějaký konkrétní místo, ale kdo seděl v tom autě za osoby, to mě jako vyrazilo dech, co za lidi je schopný dělat pro ten kartel za ty peníze. Já chápu, že chceme se mít všichni dobře, chceme být finančně zajištění, ale tady takhle jako pomáhat kartelům, zločincům, vrahům, to mi prostě jako nepřijde zrovna moc jako v pohodě. Mě to naprosto tady ta scéna úplně odrovnala. A byla pro mě taková hodně na zamyšlení, co jsou jako lidi schopni udělat pro peníze. Jsou přece i jiný způsob, jak si vydělat ty peníze a ne pomáhat kartelu. To se mi zdá opravdu úplně naprosto nepředstavitelný, šilený. Ale to je samozřejmě jenom můj takový subjektivní názor na tohle. Na co jsem byl taky hodně zvědavý, tak na akci v tomto díle, jestli pořád se bude držet při zemi a nebude přehnaná tak, jak v některých filmech, že vyletí 20 aut do vzduchu, spadne mrakodráp a vybouchne továrna. To mě jedna napadla, ale nebudu raději zmiňovat. A musím říct, že pořád ji tvůrci udrželi na úzdě a není vůbec přehnaná a je skvělá. Místy doslova brutální až syrová. Ještě než vyšly vůbec první informace o tomto pokračování, tak se spekulovalo nad tím, jestli zmizí ten ženský element, což nakonec se nepotvrdilo, protože dvojka je tažená přes tu holku Isabelu Monr a podle mě to dodává ještě daleko víc na emocích, když ji vidíte, v jaké doslova jako džungli ona právě žije. Lidi, tak jak jsem byl spokojen a uspokojen u pokračování jurského světa s podtitulem Zánik říše, tak tady je ta spokojenost a nadšení ještě daleko větší a pro mě je Sicario Day of the Soldado jedno z nejlepších pokračování, co jsem kdy viděl. Má to opravdu skvělou atmosféru, úžasné akční scény, brilantní kameru, perfektní hudební doprovod, povedený scénář a všechno podtrhuje naprosto bezchybná režie Stefana Solimy. Já vám tento snímek rozhodně doporučuji, tenhle film by vás neměl minout a za mě je to opravdu jeden z velkých kandidátů na film roku. Tak jo, toto by bylo z dnešního videa všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, že jste to vydrželi až do tohoto bodu a budu se na vás těšit třeba u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj.